Již 3 roky slouží pacientům litoměřické nemocnice moderní litotriptor Medilit V7,2, tedy přístroj k neinvazivnímu odstraňování kamínků v ledvinách a močovodu, takzvaného konkrementu, pomocí fokusované rázové vlny. Díky tomuto přístroji, který nahradil starší typ litotriptoru z roku 1994, se nemocnice posunula mezi špičková pracoviště v rámci Ústeckého kraje. Nový typ přístroje se oproti stávajícímu vyznačuje především lepším rentgenovým zobrazením, které urologovi umožňuje lepší rentgenovou lokalizaci a následnou kontrolu konkrementů, čím se zvyšuje účinnost léčby. Pacienti se sem dostávají přes naše ambulance, to je Litoměřice, potom spolupracujeme doktor Vysec v Roudnici, doktor Hávek tady v Litoměřicích, doktor Hinek v Ústí nad Labem, doktorka Jarošincová v Rumburku, spolupracujeme s doktorem Dragančevem, Ondráčkem v Těčíně a Bílně, takže přes tyto ambulance a pokud by mají někdy vysloví zájem se tady u nás léčit, tak pak přijít k nám tady na ambulance a domluvit se, my se ho vyšetříme a zjistíme, jestli je to možné udělat nebo není, protože jsou konkrementy, které je lepší dělat třeba perkutáně nebo jako přes tu takovým těma radikálnějšíma metodama endoskopickým a než tímto. To záleží vždycky na tom velikosti toho kamene, ale vždycky tendence dneska je, jakože je to neinvazivní metoda, se snažit se to udělat nejdřív tímto a pak se uvidí dál. Když to samozřejmě záleží na taky na tom, co pacient chce, protože toto je trochu na delší trať cesta, protože se musí ten kámen nadrtit, ten se nadrtí, může se to muset, když je tvrdý, jak se to třeba musí drtit i 3x, a potom musí tu drť vymočit, což může být provázeno různýma bolestma, kolikama, takže ten pacient to musí tolerovat. Pokud se rychlejší metodu, tak se upoužívají ty radikálnější metody, jako jsou ty endoskopické nebo ty perkutální punkce ledviny. Používáme přístroj, který je založen na elektrohydraulickém principu, kdy v tomto elipsoidu jsou v jednom ohnisku té pomyslné elipsy dvě elektrody kovové, mezi nimi vzniká při proudu vysoko napěťovém proudu výboj, vzniká takzvaná vaporizační bublina, která vytváří takzvanou rázovou vlnu, která se šíří do druhého ohniska toho elipsoidu, který je pomyslně asi v tomto místě, a my se snažíme do toho druhého ohniska zaměřit ten konkrement v ledvině nebo v močových cestách v močovodu. Ta rázová vlna je poměrně dost účinná, takže účinnost této metody se udává kolem 80 až 90%, záleží samozřejmě na velikosti konkrementu a místě uložení. V močovodu, v horním močovodu je to téměř 90%, se ten kamen nadrtí a vymočí. V ledvině je to kolem 80%, samozřejmě taky podle velikosti. Pokud je ten kámen na 2 cm, už se hůř z té ledviny dostává, tam už je to taková 50% pravděpodobnost, proto se musí použít další metody, jako jsou ty perkutání, kdy se přes kůži zavede nástroj a ten kámen se vyndává, anebo se používají metody endoskopické, kdy se přes močový měchýř v narkóze musí vyndat konkrementy z močového měchýře pomocí nástrojů. To jsou už tak jiné zase endoskopické metody, které jsou zase ale víc invazivní pro toho člověka. My tady používáme sedoanalgezi, protože ta rázová vlna přece jenom při styku s tou kůží vyvolává v té kůži určitou bolestivost a my chceme, aby ten pacient klidně ležel, aby se nám nehýbal, aby se nám to zaměřené ložisko s tím konkrementem nedostávalo mimo ten dosah těch rázových vln. Na urologickém oddělení Městské nemocnice v Litoměřicích je metoda mimotělní litotripse používána již od roku 1994. Od té doby bylo provedeno 5250 výkonů s výborným léčebným efektem. Metoda je vhodná pro 90% ledvinových či močových kamenů, v některých případech ale použít nelze. Kontraindikovány jsou gravidní ženy, by se to nemělo dělat, potom pacienti, kteří mají neléčitelnou
poruchu krvácivosti, sráživosti, kde je riziko krvácení. Dále jsou to pacienti, kteří mají aktivní infekci, která není léčená. Potom pacienti, kde je, není zabezpečen dobrý odchod té drtě, která se nadrtí z té ledviny a je riziko komplikací, které se samozřejmě dají ale řešit tou endoskopickou metodou. A pak je tam i riziko, pokud má pacient určité kalcifikace v cévách, hlavně té aortě, tak je tam riziko, když ten kámen je blízko, že ta rázová vlna může narušit i ty kalcifikace v té aortě a může prasknout ta céva. Samozřejmě, když je hodně obézní pacient nebo má různé deformity a my ho nemůžeme zaměřit, ten kámen, pro ty anomálie tělesní, tak to taky nejde. Velká těžká porucha ledvin, taky se to u ní nedělá. Jinak to riziko toho výkonu je, že může dojít samozřejmě i ke krvácení v oblasti okolních tkání ledviny nebo okolí ty ledviny, protože to, co se děje v tom, jak ta rázová vlna drtí ten kámen, tak může drtit i porušovat i cévy a může vzniknout krvácení, nějaký výrony v ledvině a podobně. Ale ten výskyt, když se to dělá, když se pomalu zvyšuje to napětí, tak ten výskyt, ty cévy si zvykají jakoby a ten výskyt těch komplikací je malý. Všeobecně se udává, že ledvinovými či močovými kameny u nás trpí zhruba 6% populace. Nemocnému člověku jednak komplikují život velkou bolestí, která vrcholí renální kolikou. Navíc může dojít i ku závěru močových cest s následnou infekcí, která postiženého ohrožuje i na životě. Pokud tedy máte podezření, že tímto onemocněním trpíte, určitě to nepodceňujte a vyhledejte lékařskou pomoc. Pacienti indikovaní k drcení kamínků v ledvinách a močovodu pomocí litotriptoru musí být před výkonem hospitalizováni na urologickém oddělení. Propuštěni jsou následující den po výkonu po kontrole ultrazvukem, aby se vyloučily možné komplikace. V pracovní neschopnosti obvykle zůstávají jeden týden, pokud se nevyskytnou další komplikace. Někdy je ovšem třeba pro úplné odstranění konkrementu zákrok podstoupit vícekrát.